třetí, pojďte s námi děti do divadla s úsměvem. První, druhý, třetí, pojďte s námi děti, pohádku vám předvedem. Dobrý, dobrý, dobrý den, s divadlo s úsměvem. Dobrý, dobrý, dobrý den, s kašpárkem k vám přijedem. První, druhý, třetí, pojďte s námi děti, do divadla s úsměvem. První, druhý, třetí, pojďte s námi, děti, na pohádku s kašpákem. Uh, to je zima, děti. Zima a mraz. Hm, představte si, že každý má rýmu a kašel. Já teda už ne. A to děti je proto, že tady chodí okolo bába chřipka. Že nevíte, jak vypadá. Mm. Já jsem to taky nevěděl, dokud jsem jí neuviděl. No prostě čistá moc není. Šaty. <há> Ty má urousané a potrhané pomalu jak její vlasy. Ty její vlasy nikdy neviděli řeben. A asi ho taky nikdy neuvidí. A jaké má děti bába chřipka velké kapsy? Víte, co v nich má? To byste neuhádli. Představte si to, že dva velikánské kapesníky, ale ty jsou špinavé a plné bacilů. A ona do nich stále smrká a kašle. No fuj. Ale teďka na ní koukám. Děti. Ona je právě vytahuje z kapsy. A kdyby jen kapesníky. Ona vytahuje. No, vypadá to jak bombony. To nejsou bombony. Jsou kulaté, barevné. <tějí> yeah. To jsou bacily a ještě kolem báby chřipky poskakují a, a trošku si prospěvují. Hm. Baci, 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 ližala, bychom baci, baci, ležále, baci, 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 baci bac, Nakazíme vás. Bába ještě má navíc špinavé ruce a zuby si snad taky nečistí. Teď se zastavila. Tiše děti, ať mě nevidí. Stojí pod kopečkem, kam chodí děti ze školky sáňkovat. Rozhlíží se doleva. Rozhlíží se doprava. Přemýšlí, koho by asi nakazila. Hm, že prý už kýchá a prská pan listonoš, paní prodavačka, pan malínek i paní Malínková. Nejraději by bába Chřipka nakazila i děti ve školce, ale to má smůlu. Protože vy děti, vy dobře víte, jak se proti bacilům a chřipce bránit. Vy si totiž umíte mít ručičky, čistit zoubky a, a hlavně jíte hodně ovoce a zeleniny. Vy to, děti, víte, ale já, já se teď musím trošičku schovat. Pába chřipka totiž začíná ještě zpívat. Tak mě děti ti napadá, bába chřipka, to jsem já, v jedné kapse nosím kašel, z té druhé je angina. v jedné kapse nosím, v eh, eh, té druhé je Každý, kdo mě tady našel, kýchary, mám na vás děti taky prsknout. <coughs> Hepšík. Ale to byste nevěděli, <coughs> jak bude ta pohádka až do konce. <coughs> ne, ne, ne. Vás si děťátka, co mě posloucháte, nechám pěkně až <coughs> nakonec. Ale, ale. Co to vidím? <coughs> Tiše. Musím se schovat. <há> Tam hlede nějaký kluka holka. <há> a chlapečka hezky naprskáme, dostane chřipku a holčička Ankínu. <há> rychle za, rychle za strom. <há> Ulicí právě přichází Darinka, která už chodí do první třídy. Táhne Sáně a za ní? No, no ne. Za ní se pomalým krokem loudá její bratříček Kubíček. Kubíku? Máš zapnutý kabátek? No mám. A čepici přes uši? Taky. No a šálku máš? Prosím tě, už se mě pořád neptej. Ale Kubíku, je veliká zima. Ještě nastydneš a onemocníš. No a nebudeš moc chodit ven. No jo, vím, že já jsem dneska vůbec nechtěl jít po... Neodmlouvej! Maminka říkala, že máme chodit ven, abychom se otužovali a nedostali angínu, no nebo chřipku. A no, jo, ale u televize No, a nebo u počítače bychom ji taky nedostali. Kuba! Hmm, hele, Darinko, mohli bychom si jít koupit třeba brambůrky a, a hamburger a čokoládu a, a zmr... mohli. Hmm. A budeme venku a až přijdeme domů, tak si dáme pomeranč nebo jablíčko. Děti, bába chřipka stojí schovaná za stromem a poslouchá co si Darinka s Kubíkem povídají. Přitom, jak Darinka vypráví jablíčko, pomeranč, je, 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 je. Bába chřipka se celá oklepe. Ona totiž nemá ráda vitamíny. Tak a počkej tady na mě chviličku. Já dám panu Malinkovi dopis. On je totiž nemocný. A potom půjdeme domů. Darinko, pustíme si televizi a budeme cucat bombony, a lízat, lízat. Kupíku, žádná mm. televize ani bombony. Hezky se proběhneme venku a půjdeme na procházku na čerstvý vzduch. A už neodmluvej, nebo ti dám na zadek. No to mi teda nedáš, protože já to budu mamince žalovat, Ech, když Žaluje, hezky tady stůj a poskakuj, a ti není zima. Jsem tu hnedka. Cože mám dělat? Cože? No, poskakuje ti, není zima, ne? tak jo, ale, ale Darinko, pospěš si, jo? No, jo, jsem tu hned. Tak já teda budu poskakovat. Darinka odchází podívat se na pana Malínka a Kuba zatím poskakuje z jedné nohy na druhou. Až je z toho děti. Celý udýchaný. Uh, uh, teda, už mě to nebaví. To je dřina, děti, skákat z jedné nohy na druhou. Hm, u televize, to se hezky l, otočím l, zleva doprava a, a ležím si tam v teplíčku a. <těk> Najednou se před Kubou objevila pápa, chřipka a Kuba, Kuba se děti leknul. Ha! Já tu jsem se vás ale leknul.